Jo, tady mám seznam těch postav. Vilém Lee, hlavní hrdina. Asi 55letý prošedivělý elegán, bývalý politik, který zřejmě teprve nedávno přišel o moc. To je psaný v roce 88. Jo. Je to muž lehce ješitný, sebevědomý, zvyklý na publicitu a libující si v ní. Těžce nese ztrátu moci, ale spolu to nedává na sobě příliš znát. Žije z dozvuků své nedávné moci. Možná kdesi v skrytu duše věří, že ho někdo, snad národ, přivolá dříve nebo později zpátky k moci. Což je samozřejmě velký blud.